Před dávnými a dávnými časy byl jeden zámek a ten měl 100 vysokých věží. Kdo ví, možná jich bylo víc. Škoda, že jsem je pořádně nespočítal. A kdo v tom zámku bydlel? To vám chci právě vypovědět. Jsem totiž velmi upovídaný a nerad si nechávám něco pro sebe. Zase mi uletěl. Tady není. Tam taky ne. Je pryč. Co? Ale však on se ti vrátí, ty moje princezničko. A co když ne? Měl jsi ho raději začarovat v modrou kočku. Nebo psa. Ten by se líp hledal. Ale zlatuško, pšt! Nemusí přece nikdo vědět o tom, že umím čarovat. Ubral by to na mé královské důstojnosti. Ostatně ty jsi si přece psála, abych modrého prince začaroval v modrého ptáčka. Musela jsem ho potrestat za to, že si mě nechtěl vzít. Jiný by štěstím vyskakoval až do nebe, ale modrému princi nejsem dost dobrá. Ale zlatuško, však ty ho přemluvíš, on se zase promění v modrého prince a já mu s radostí přenechám svou korunu. Ale kde je teď? Tatínku, zatleskej. Princezno. Jasnosti. Jestli zase někdo zapomene zavřít okno, nechám ho zavřít do věže. Ano, do černé věže. Do té nejčernější ze všech, do té tmavočerné. Rozuměli jste? Rozuměli, jasnosti. Najdeme ho, princezno. Kde může být? To kdybychom věděli, co? Kde pak jsi? Proč se mnou nepřiletíš popovídat? Jak tě pár dnů nevidím, je mi smutno. Tady jsem, Baruško! Už k tobě pospíchám! Hádej, co jsem ti přinesl. Co pak by si mi ty takový malý mohl přinést? Hleda tak dobré slovo. To taky. Ale ještě něco k tomu. Podívej se dobře pod keř. Nic nevidím. Podívej se dobře. Jahůdka. Od té doby, co mi maminka umřela, mě nikdo ničím neobdaroval. Ta je sladká a dobrá. A co pak já ti dám? Nic nechci. Nic nepotřebuju. Jenom mi slib, že budeš veselá. To máš těžké. Maminko už nemám a macecha mě nemá ráda. Nebude to dlouho trvat a utrápí mě stejně jako tatínka. I mě trápí zlí lidé, Baruško. Ale jak pak to? Vždyť jsi tak hodný a krásný, modrý jako nebe. Hlas máš líbezný jako stříbro a peříčka sametová. Kdo pak ti ubližuje? Neptej se. Máš svého trápení dost. Báro! Zase tady koukáš, pánu bohu, do oken. V chalupě podláha špinavá. Kamna jak rampouch a prázdné hrnce. Nemysli si, že já na tebe budu dřít. Ale... Noč! Vysíš mi na krku, jak závaží. Buď ráda, že jsem tě po smrti tvýho táty z chalupy nevyhnala. Takovou
ničemnou holku mi tu zanechal. Ale já tě proženu, ty! Ty kůželína! Hybaj! Hybaj do práce! Co jí to sem pořád jenom ptáhne? Že by za ní chodil nějaký mládenec? Kde pak, holubičko, odtud nevylítneš? Já tady na tu dřinu sama nezůstanu. Jasnosti. Kde ses zase toulal? Našel jsem ho v kurníku, Jasnosti. Au, no. Mezi slepicemi. Mezi slepicemi? Fuj! Vykoupat. Okamžitě vykoupat. No, tak Zlatuško, nehoď tomu odpočinout, tak si vydychne. Fuj! Fuj! Tak tobě je líp v kurníku, než se mnou v královské síni, co? Tobě se nelíbí v ptačí podobě, vy? Stydíš se za ní. Proto se schováváš, proto pořád utíkáš. Chudáčku. Stačí jen pár slůvek. A ty víš, jakých? A budeš zase modrým princem. Budu tě hýčkat od rána do večera. Budeme spolu sedávat na zlatém trůně. Tak to vidíš, tatínku, jak se ke mně chová. Já si to nenechám líbit. Proměň ho v pavouka. Nebo ne. Začaruj ho v myš. Co koukáš? Běž pryč. Už běžím, Výsosti. Už běžím. Nálezné. A nikdy ani slůvko. Nálezné. Nikdy ani slůvko. Zlatuško! To musí celý zámek vědět o mém čarování. Co si po ní pomyslí? Že jsem se domohl trůnu nějakými kouzly a čáry a ne svou vlastní moudrostí. Ať si každý myslí, co chce, mně je to jedno. Teď tu nikdo není, tak čaruj, tatínku. A já už nechci, aby byl pavouk nebo myš. Já chci svého modrého prince. Ale Zlatuško, to přece nejde. Copak už si zapomněla, jak znělo kouzlo? Modrý princ se může stát člověkem jen požádá-li o ruku princezny Zlaty ze svobodné vůle. Takové výmluvy já poslouchat nebudu. Modrého ptáčka očaruješ tak, aby mě za ženu chtěl. Ale vždyť to nejde, já to prostě neumím. Já chci svého modrého prince. Musím se za něj vdát. Dej si na mě pozor, tatínku. A to si pamatuj. Mně tady utíkat nebudeš. Přes princeznin zákaz lítal ptáček Modráček za Baruškou každý den. Pokaždé jí přinesl něco dobrého a Barušce lícátka červenala a byla den ze dne krásnější. Tebe by modrý ptáčku snad z nebe poslala maminka s tatínkem. Je mi s tebou tak dobře a veselo. Už musím letět, Baruško, ale vrátím se, jen co zasvíde sluníčko. Přinesu ti sladkou třešničku, abys měla červeň na líčku. Těším se na tebe, Baruško. Kde zase je? Hledejte! No. Zase mi uletěl!
hodu mít zpátky, než vyjde slunce. Baruško, Baruško! Baruško! Jaký jsi pěkný, modroučký. No, to jsem měla nápad. No, jen se necukej. Já tě na svobodu nepustím. To bych neměla všech pět pohromadě. Za takového ptáčka mě na trhu ruce utrhnou. Matičko, prosím vás, pusťte modrého ptáčka. Udělám všechno, co vám na očích uvidí. Uhni z cesty! To víš, takový úlovek, ten ti nepřepustím. Neboj se, ptáčku modráčku. Já tě vysvobodím. Leď daleko, rychle leď. Neopustím tě. Kdo ví, co ti macecha udělá, že jsi mě pustila na svobodu. Zůstanu s tebou. Ale nic ti to platné nebude. Říkám ti, že tě macecha prodá na trhu. Už se nikdy nesetkáme. Ale když odletíš, máme přece jen naději. Tak leď. Leď, já si tě najdu. Slibuješ? Slibuju. Kdybych tě neměl už nikdy vidět, radši bych si křídla o nejostřejší trny rozpíchl. Nezapomeň na mě, Baruško! Já nikdy nezapomenu, modrý ptáčku. Tak a máš to. Teď už mi utíkat nebudeš. Jak se ti líbí zlatý domeček? Ty ale vypadáš. Jsi jako oškubané kuře. Zachránil jsem ho ze špinavých neostříhaných drápků jedné ošklivé kočky. Nechci ani pomyslet, stačilo maličko a... Jsem zcela zničen jasnosti. Našel jsem jej až na samých hranicích našeho království. Stačí málo a otevřu ti zlatá vrátka. Tak co? Vezmeš si mě? Nevezmu. To budeš radši celý život v té kleci? Raději, než bych si tě vzal. Přestaň konečně být tak tvrdohlavý. Vždyť my dva bychom spolu mohli být šťastní. Zapomenu na všechno, čím jsi někdy trápil. Všechno ti odpouštím. Vystrojíme velkou svatbu. Stoly se budou pod dobrotami jenom prohýbat. Žít budeme bez nejmenší starosti. Všechno zlato nám tatínek odevzdá. No může být větší štěstí, co? Nemůžu tě milovat, princezno. Láska se nedá vynutit. Tak víš co? Vezmu si tě za muže hned. Tatínku!
Serunko moje, co pak se děje? Rozhodla jsem se, že se budu vdávat. Ne. Já už nebudu čekat. Vezmu si za muže modrého ptáčka. Ale Zlatuško, co tomu řeknou mý podaní? Sousední králové, náhodní poutníci. Měj rozum, dcerunko moje. Já vím, co dělám. Chystejte zásnuby. Budou trvat 3 dny. Bude svatba. Baruško, jen pojď dál. Mě se bát nemusíš. Jak pak, že mě znáte, babičko? Já znám každého, koho vítr ofoukne. A ty jsi pěkně bolavá. To víš, opustit domov, i když v něm rozkazuje zlá macecha, není jen tak. I to víte, že jsem macechu opustila. Už jsem to trápení nemohla vydržet. Hledám teď modrého ptáčka. Bez něj mě netěší svět. Já vím. Za chvíli to bude můj vnuk Vítr. Máš-li odvahu, počkej si. Buď tě rozfouká do všech stran, nebo si s tebou zatacuje. A to bys měla vyhráno. Proč pak? Proč bych měl takovou pěknou dívčičku rozfoukat, babičko? Raději si s ní zatancuju. Pojď, Baruško. Či vnoučku, přestaň. Nevidíš, že Baruška sotva dechu popadá. Raději pověz, co víš o modrém ptáčku. Ach, dívčičko moje, toho už neuvidíš. Slyšel jsem, že bude mít svatbu. Už spadl do zlatých osidel. Tak to já musím hned za ní. Počkej. Vím, že na mě čeká. Kudy se za ním jde? Obuj si tyhle mílové střevíce a jdi pořád na východ. Dojdeš k mému bratru Měsíci. On ti poví dál. Cesta je dlouhá, nebezpečná. Nebojíš se, Baruško? Máš dost síly? Mám. A nebojím se. Děkuju ti, Větře. Baruško, tady máš ode mě růžičku, abys na mě nezapomněl. Až ti bude nejhůř, přivoň si k ní. Děkuju vám, babičko. Mějte se tu hezky. Kde to jsem? U nás, Baruško. Pěkný plášť, viď? Krásný. A jak stříbrně svítí. Komu pak patří? Mně, Baruško. Mně. Měsíci. Abych byl v noci na obloze pěkně vidět. A svítil dobrým lidem na cestu. Ty jistě hledáš svého modrého ptáčka. Viď? Hledám Měsíci. Pověz mi, když tak bloudíš po obloze a díváš se na zem, neviděl jsi ho někde? Neviděl, Baruško, neviděl.
Ale když si se mnou zatancuješ, dám ti něco a kdo ví? Kdo ví? Tančit můj stříbrný vnoučku. Maruška sotva na nohou stojí a sotva dech popadá. Dej už ten svůj měsíční dárek, ať může jít za svým modrým ptáčkem. Čeká jí dlouhá a těžká cesta. Tady máš 10mílové střevíčky a jdi stále na východ. Dojdeš k mému bratru slunci a ten ti povídá. Děkuju ti, měsíci. Tady máš, Baruško, žlutou růžičku, abys na mě nezapomněla. Přivoň si k ní, až ti bude nejhůř. Děkuju vám, babičko. Mějte se tu dobře. Že až mi oči pálí. To tahá, babičko. Díty, můj rozmazlený vnoučku. Sluneční vlasy se musí pročesávat, jinak ztratí svou záři a na zemi bude tma. A zjeda, Baruška. Už na tebe čekáme. Bratříček Měsíček mi po bílém mráčku poslal zprávu o tvém trápení. Ach, zlaté sluníčko. Ty vidíš na své denní pouti všechno. Pověz mi, kde najdu svého modrého ptáčka, z nejmilejšího modráčka. Musím ho vysvobodit. Povím ti, kde ho drží. Ale nejdřív si se mnou musíš zatancovat. Dej pozor, Baruško, a tě můj zlatý vnouček nespálí. Tančit, můj zlatý vnoučku, nebo nám Baruška uhoří. Raději pověz, co víš o ptáčku modráčku? Tvého ptáčka modráčka chytila princezna Zlata. Zlatou klec mu přichystala. Ubohý modráček, jen já vím, jak rád poletuje z keře na keř. Musím ho vysvobodit, jinak zahyne. To tedy musíš, Baruško. I to se ví. Zlaté sluníčko, kde najdu svého modrého ptáčka? Je to daleko? Je, Baruško. Tady máš 100mílové střevíce. Ty tě za ním donesou. Ale pak už si musíš poradit sama. Nebojíš se, Baruško? Nebojím se, sluníčko. Tady máš červenou růžičku, abys na mě nezapomněla. Až ti bude nejhůř, přivoň si k ní. Děkuju vám oběma. Mějte se tu dobře. Ať je princezna! Ať je princezna! Ať je princezna! Ať je princezna!
kde pak je ženich? Zástupy bez ženicha, to tu ještě nebylo. To je divná svatba. To se prostě nemůže vdát. Co tu chceš, děvče? Nic. Nic, jen se podívat na tu nádheru. Tady nemáš co pohledávat. Co bys taky chtěla mezi urozeným panstrem, ne? Zlatuško, dcerunko moje, rozmysli si to všechno ještě jednou. Nic si rozmýšlet nebudu. Přivedu ti 10 jiných princů a vybereš si. Já chci jen modrého prince. Však on bude. Dceruško, my nešťastná. Vážení, potkala nás velice nepříjemná věc. Jak jste si možná všimli, snoubenec princezny Zlaty mezi námi není. Potkala ho horká nemoc a ulehl. Má princeznu Zlatu... On má princeznu Zlatu velice rád a zítra bude určitě zdráv. A teď vás všechny zvu, prosím, k slavnostní tabuli. Ach ty můj modráčku. Kde já tě jen najdu v tom velkém zámku? Až ti bude zle, přivoň si k mé růžičce a uvidíš. Šátek. Šátek, co s ním? Kdo pak ti dovolil vstoupit do královské síně, co? Přišla jsi mi ukázat ten krásný šátek? No, vhodnou chvíli si sice nevybrala, ale je krásný. Co za něj? Malinko, jen abych si směla jedno slůvko sama promluvit s tvým ženichem. Odkud ho znáš? Z naší zahrádky. Zpíval tam tak krásně, že až srdce usedalo. Ale... Smím s ním tedy jedno slůvko promluvit. I třeba 10. Ale přijď až po hostině. A teď zmiz. Stačí jednou otočit klíčkem a budeš volný. Nerozmyslel jsi to? Ne, nerozmyslel. Raději umřu, než bych si tě vzal. Tak si to buď. Já mám času dost. A budu čekat třeba tak dlouho, až ti všechna modrá pírka vypadají. Ale to jsi ty. No tak běž si promluvit s mým ženichem. No jdi. No. Ptáčku modráčku, ve Zlaté kleci se ti líbí líp než u nás v naší zahrádce. Co to povídáš, Baruško? Každý den lituju, že jsem se dal chytit. Od rána do večera na tebe myslím. A stýská se mi po tobě. Jak jsi mě našla? To je na dlouhé povídání, teď nemáme čas.
Ty patříš pod modrou oblohu. Musím tě vysvobodit. Já to nedokážu. Jen když jsi se mnou, Baruško, hned je mi líp. No tak, no tak. Už toho povídání bylo moc, ne? No tak běž, běž, běž. A ať už tě tady nevidím. Hezky se vyspí, můj nejdražší. Ráno si s tebou přijdu popovídat já. A dobře si rozmysli, co mi na moji otázku odpovíš. Druhý den přišla Baruška zase na zásnubní hostinu a doufala, že jí princezna opět dovolí promluvit se svým ženichem. Chtěla ptáčkovi pomoct. Marně však přemýšlela, jak to udělá. Až ti bude nejhůř, přivoň si k žluté růžičce a uvidíš. Ty máš ale krásný náhrdelník. Vzácná práce. K tobě se ani nehodí. Dám ti ho, když si budu moct promluvit s tvým ženichem. Dobrá, vezmu si ho. Promluv si s mým ženichem třeba 20 slov, jestli to dokážeš. Přijď jako včera a teď zmiz. Výsosti. Řekni mi konečně, že jsi mě zamiloval a proměníš se v modrého prince. Už zítra spolu budeme tančit na zásnubním plese. Všichni nám budou naše štěstí závidět. Tak cizí děvče ti jazyk rozvázalo a se mnou se nedokážeš domluvit, co? Já vím. Nechám tě tu v klidu do rána přemýšlet. Já nebudu spát, abych první slyšela tvé zavolání. Už teď slyším tvůj píseň lásky. Já vím, já už jdu. Baruško moje, kde pak jsi? Jestli pak se tě dočkám? Jsem tady, můj modráčku z nejmilejší. Baruško! Jak pak bych tě mohla nechat samotného? Vždyť tě mám tak rád. Tak proto chodíš za mým ženichem. Sama bys ho chtěla, co? Ale já ti ho nedám, je můj, rozumíš, můj! Stráže! Stráže! Do černé věže s ní! Ne. Ještě budeš rád, že mě máš. Můj z nejmilejší. Teď jsme na tom oba stejní. Proč jen máme tak smutný osud? Komu jsme ublížili?
pak si můj modrý ptáčku. Až ti bude nejhůř, přivoň si k červené růžičce a pak uvidíš. Otevři očička. Měsíček už zašel a sluníčko si navléká svůj zlatý kabátek. Baruško. Beruško. To jsi ty? Já. Já a přišla jsem tě vysvobodit. Už vím jak. Jsi zase volný. Leť si, kam tě křídla ponesou. Já nechci nikam odletět, Baruško. Já chci zůstat s tebou. Tak víš co? Půjdem spolu do světa. A ty mi budeš zpívat. Neboj se mě, Baruško. To jsem já, tvůj modrý ptáček. Král mě v něj zaklel, protože jsem si nechtěl vzít princeznu Zlatu za ženu. Já mám rád tebe, Baruško. Od prvního podívání. A kdo jsi? Jsem modrý princ. A odvedu si tě sebou do svého zámku. Tebe si vezmu za ženu, Baruško. Budeš-li chtít? Pověz, chceš? Chci, modrý princ. Musíme rychle odtud, než se zámek probudí. Nic dobrého by nás tu nečekalo. Pojď, má milá, rychle, pojď! Co to má znamenat? Vězení je otevřené a klec prázdná a klíček mám u sebe. Zlatuško, ten tvůj zlatý klíček zahoď. Už ti není k ničemu. Ty jsi zapomněla, že pravá láska dovede otevřít každou klec, každé vězení. To ta holka! Ta mi ukradla ženicha! Musíme ji najít! Začaruj ji v kámen! Ale Zlatuško, víš dobře přece, že to nejde. Pravá láska se nedá přičarovat, s tím se smysl. Třetí den zásnu. Co řeknu lidem, no? Že mi ženich utekl s jinou. Já to nepřežiju. Zlatuško, nepláč. Já už jsem něco vymyslel. Podívej, tvého ženicha přece z hostů vůbec nikdo nezná. Vůbec nikdo neví, jak vypadá. A tak já jsem tedy poslal pro jiného. Přijde včas, neboj se. A kdo je to? Princ z Růžového království. No. Růžovou barvu mám mnohem radši než modrou. Ale slib mi, že jestli se mu nebudu líbit, proměníme ho v balvan a schodíme ho do propasti. Zlatuško, já ti slíbím jenom jedno, že už nikdy nebudu čarovat. A ty si pamatuj, že nic na světě se nedá vytrucovat. Měsíc i slunce se usmívali a libovali si, jak to Barušce a modrému princi spolu sluší.
Chtěli byste ještě vědět, co dělá zlá macecha? A jestli se princezna Zlata vdala za prince z Růžového království? Jen se to dozvím, hned vám to povím. Ale to dá rozum, že každý má, co si zaslouží. Thank you.